Nebylo to prvně ani naposled. Schránka přetéká, listonoš s dopisem volá, tady jsem, nesu dopis od vašeho člověka. Jsi známý grafoman, znám tě jak své boty. Jsi grafoman, tebe baví psát. Máš doma otoman, od bratrance od ty. Jenže jsi grafoman a nebaví tě spát. Tužkou fixem přijdou perem s násadou. Trávíš noci s grafomanskou zásadou. Jsi grafoman, ty jsi mi teda scházel. Známý grafoman, není o co stát. Kdo to po tobě čte? Čteš to snad sám? Čte to tvůj brácha? Mám to číst já? Jsi grafoman, nestačí ti řádka. Jsi známý grafoman.